Zima, ty vole. Ahoj, já jsem Dan Hnuš a vítám vás u nového videa. Teďko to bude takový trošičku jinakší video, nebude to My Ride, který jsem vás slíbil. To se prodlouží trošičku na 2 týdny zhruba, protože Golf je na generální opravě komplet motoru. Takže to jsem svěřil odborníkům, ne teda mě, nebudu to dělat jakoby stylem pokus omyl, což u motoru není úplně dobrý. Teďko teda sedíme v T-čku v Campervanovi, ten zase čeká na lakování celého boku, abych tam mohl sadit okna vzadu a skříň a je dál. Teďko, jelikož je zima, tak chci to nechávat lakovat kámošovi zase, který dělá super práci, ale zase prostě držuje se to na tom počasí. Teďko je opravdu kosa, je asi minus 7,5 stupně, což není úplně ono, můžete to vidět, jak mi jde pár odkusy, takže to není úplně ono, mrznou mi ruce, ale to mě nezostaje od toho točit pro vás video. Takže to bylo jenom takový v rychlosti. A o co teda půjde? Tady to video, který teďko točím, tak bude o takových jakoby zlepšovákách a čím si můžete prostě vylepšit auto a opravit auto za pár peněz. Myslím si, že se vám to bude hodit. Nevěřil jsem, jak ty věci fungují, protože mi to bylo doporučování známýma třeba a takhle, co s tím měli zkušenost, takže jsem to vyzkoušel. A opravdu to funguje. Teďko na téčku tady máme pár věcí, na kterých si to ukážem, který s tím budeme opravovat, to samý ještě na druhém autě. A asi se do toho pustíme, nebudeme to zdržovat, takže jdeme na to. Takže teďko si ukážeme takovou věc, která je nepříjemná kor takhle v zimním období, a to je mlžení oken. Jelikož když je venku zima a vevnitř teplo, tak se to vysráží a vysráží se to vždycky na oknech. Takže si ukážeme, jak tomu zabránit. Jedna věc je ta, že vemeš starou ponožku, co si dostal třeba na Vánoce nebo tak, tady ta už je teda trošku nošená, ale nevadí, a nacpeš jí plnou kočkolitem, což je do čeho kakaj a čůraj kočičky, a dáte si ji někam k oknu. To vlastně kočkolit pohlcuje jakoby vlhkost, což dá se tím zabránit, ale nejvíc, co se mi osvědčilo, je tohle, co to máme všichni určitě doma, je to holící pěna. Opravdu to funguje, já jsem tomu nevěřil, ale opravdu to funguje, takže názorně si to ukážeme. Já teda tady nalepím na okno pásku. Tak ukážeme si to tady na té polovině. Můžeme si ukázat, že když máme vlastně teplou vodu a můžeme vidět, že se to tady vysráží. Teď mi to tady kape na kalhoty, nevadí. A že se nám začne hnedka mlžit vlastně okno. Což je úplně normální, je samozřejmě, než jsme televize Nova, že jo. Jenom pro názornou ukázku, že opravdu, že se tam mlží. A takhle, když třeba jedete, není to bezpečný a není to ani vůbec příjemné. Ukážeme si, jak tomu zabránit. Stříkneme si na prsty holící pěnu a rozetřeme to pod skle. Hlavně si dávajte bacha, ať vám to nesteče tady pod, jakoby mezi okna tu lištu, pak se to blbě jakoby otírá, jo. Takže takhle, nejdřív utřeme ten spodek, jenom z toho nejhoršího to dostaneme, to máme hadr, a zase z toho nejhoršího úplně postupně to dostaneme dolů, protože to fakt z toho jde docela blbě. Kolejeme papír, neboli toaleťák v mojem případě, a úplně dočista to setřem. Tak vezmeme hrnek s horkou vodou, když to máme udělaný, a vyzkoušíme to. Takže tady máme neudělanou část. Můžeme si všimnout, že se to fakt mlží hodně. A tady de facto nic. Jenom tady jsem to udělal trošku blbě, ale když to dám opravdu k tomu, tak se nic neděje. Tady se to mlží jak blázen. I když na to dejchnu, tak úplně minimálně. Rozhodně to pomůže, myslím si, že je to super a výsledek hodně fajn. Myslím si, že to jde dost jasně vidět, jako. Takže další věc, kterou je dobrý udělat v zimě, je namazat vlastně tady to gumové těsnění, protože časem prostě spuchří a dost často se stává, že vlastně to přimrzne k dveřím a vy když za to vemete a je to přimrzný hodně, tak ho můžete vytrhnout a pak vám nebudou těsnit dveře a bude vám týct do auta. Což není úplně příjemná věc. Já na to teda používám před každou zimou, to udělám silikonovým olejem. Ten si nastříkám třeba na starou ponožku, druhou, kterou jsme použili vlastně na ten kočkolit, tak vezmete druhou ponožku, nastříkáte to na to. Vůbec se toho nebojíte. A přejedem tu gumu, to těsnění. A vlastně tím pak se tam nedostává ta voda tolik. Můžete to, někdo to dělat třeba i VDčkem, myslím si, že to neuškodí. Myslím si, že je furt lepší to stříknout nějakým VDčkem takhle, nebo silikonovým olejem, protože tím vlastně ošetříte tu gumu, ona vám tolik nevyschne. A když vám třeba přimrznou ty dveře, protože to je holej kov a jak se tam dostane vlhkost, jak se to právě vysráží z toho
vnitřku toho auta, tak pak ji můžete fakt otrhnout a začne vám tam zatejkat a to určitě nechcete, aby vám teklo do auta, je opravdu nepříjemná věc, takže si myslím, že super tip další. Tak další věc, kterou si ukážeme, možná to někdo z vás zná, ale je to renovace světlometů, protože trpějí na to extrémně VWčka, vím, že jsem to měl u de facto všech Passatů, co jsem měl, pak Fabie, já nevím, Golf 4 se nejsem jistý, ale BMWčka, řada E46, E39, ty vím, že to mají, a některý Volvo. A veškerý auta, který mají vlastně plastový kryty těch světel. Dá se to relativně nějak za pár korun opravit zubní pastou, jelikož to je jakoby takový brusivo a to vám z toho sundá takový ten zažloutlej, matný jakoby povlak. A potom, co se mi osvědčilo nejvíc, tak je to teda taková sada opravná. Vlastně jsou tam různý kotouče, šmirgly a tak, a tím si to opravíte. Ale tady už jde vidět, že prostě tady už je to v tom plastu hodně popraskaný a to už neopravíte, to už je na výměnu toho minimálně toho plexiskla nebo celého světla. Takže to úplně tolik nepomáhá, ale je to jednoduchý. Vezmete pastu, máznete a začnete takhle, jde vidět, že to prostě fakt brousí, jo. Takže takhle to uděláte po celém světle. Můžete si vzít na to hadr normálně a pořádně to takhle vyto a ono vám to vyleští jakoby to světlo. Viděl jsem, že zubní pastou některý borci leštili i škrábance na autě, což úplně nedoporučuji, protože to je fakt jakoby brusná pasta. A není to úplně dobrý. Tady to jako dosavadní řešení si myslím, že je to fajn. Někdo, kdo má úplně zažloutlý a matný světla, protože pak je to docela i nebezpečný, že vlastně ty světla nesvítí jak mají. Takže určitě je to dobrý to nějak ošetřit. A potom, když si to uděláte třeba tou sadou opravnou, která stojí zhruba 300 až 500 korun, dá se to normálně na internet koupit, viděl jsem to třeba v Globusu nebo tak, je dobrý to přetáhnout třeba průhlednou folií. Ne žádnou barevnou, ale prostě průhlednou, aby to zase mělo tu ochranu, protože vlastně UV záření a tohle se toto vyšisovává ten plast a není to úplně dobrý, takže tak. Myslím si, že super bezpečný tip. Takže první tip je takovej, že si ukážeme, jak vyrovnáme prohlou plochu na dveřích. Tady je to teda hodně velký, ale bude se to muset kytovat a tohleto, ale aspoň to vytáhneme nějak zhruba do roviny, aby se neměli tolik práce. A co k tomu budeme potřebovat? Budeme k tomu potřebovat záchodový zvon, který stojí 51 korun. Potom to vyzkoušíme, jestli to nepůjde, tak to vyzkoušíme takovouhle přísavkou na akční kameru, což taky stojí nějakých 200 korun zhruba. A ještě k tomu budeme potřebovat vodu, aby se to pořádně vytvořil jakoby podtlak, aby jsme to mohli vytáhnout. Takže zkusíme nejdřív zvon a pak zkusíme teda tohle, když to nepůjde. Takže pokropíme to. To mi to jde na kameru, nevadí. A zkusíme to tam přijít to tak. Tak bohužel trošičku fejlík. Tímhle s tím to teda nejde, protože tady jsou drážky a mně se tam nevytvoří podlak, protože tady jsou jakoby ty a nevytáhneme to. Ale zkusíme tady ty menší, ty by měly fungovat. A zkusíme to teda vytáhnout. Musíte dávat teda pozor, když na to tlačíte, aby se tam vytvořil ten podtlak, tak abyste si to nezamáškli zase dovnitř. Akorát tady vidím, že tam se úplně takový podtlak nevytvoří, že to tady utíká, jak je to natřený. Což není úplně dobrý. Ale se na tom tvoří léte, jak je zima, tak to normálně na tom mrzne. Já to otřu, i starýma trenkama. Myslím si, že je to znatelně lepší, než to bylo předtím. Ještě tady máme jeden důlek, jednu promáčknu, která je tady, přesně. A ještě tady dole. Já doufám, že to jde vidět, že to vidíte. Ono to jde fakt přes tu kameru hodně blbě vidět, tak si to vyzkoušíme taky, jestli to půjde. Myslím, že je hodně fajn, že tam nejde nic moc vidět. Takže super za nějakých, já nevím, 51 korun, můžete udělat nějakou parádu. Takže tohle co by bylo pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám to líbilo. Myslím si, že to bylo fajn, že si z toho něco odnesete třeba do budoucna, když budete něco dělat na autě nebo tak, nebo to pomůže třeba vašim kamarádům, když jim to nazdílíte třeba na Facebooku nebo takhle. Budu určitě i já rád za to.
A když by tady bylo třeba 3000 lajků na tady tom videu, tak můžeme z toho vymyslet nějakou sérii, kde budou nějaký tipy, triky, nějaký takovýto klasický how to, něco určitě vymyslíme. Budu určitě rád za nějaký feedback od vás a to by bylo asi všechno teda. Mějte se hezky, sledujte mě na Facebooku a těším se na vás u dalšího videa. Čau.